Pan Odvárka je tady, je, tak je to dobrý. To je důležitý. Podíváme se, prosím vás, tohle je nějaký nový trend, jsem si všiml, že na zadní části auta se píšou takový vzkazy. Tady má nějaká dáma napsáno z a vařit taky neumím. To znamená ani řídit, ani vařit. Dobrý, ale tohle je taky dobrý. Pozor, při rozjezdu do kopce couvám 2 metry. To je dobrý, když to zjistíte a jste od ní 10 cm nebo od něj. Taky dobrý. Tohle je to český vzdělání. Jsi chtěl udělat auto z toho asi, anebo je to joke, to nevím. Taky, občerstvení u krokodýla. Vzdělání. To drhne. Mourek s lososem. Dobrou chuť. To je strašný. Vyměňte dědečka za nový smartphone. No za to, jak jim dáváme vzdělání, dostaneme potom zpátky stejně. Taky pěkný. A to je konec. Tak, to by bylo všechno.